Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího losování turnaje Vaňka. Letos již po druhé, jelikož první turnaj byl před půl rokem, tak letos 16. ročník losování turnaje Vaňka. Jako vždy bych chtěl představit svou hostesku, která bude losovat letošní turnaj. A přejdeme tedy k losování. Máme tu letos tři výkonnostní koše. V prvním koši je Argentina, Portugalsko, Španělsko, Německo. Ve druhém koši Anglie, Francie, Itálie, Turecko. Ve třetím koši Brazílie, Kolumbie, Uruguay, Rusko, Belgie, Česká republika. Výkonnostní koše jsme určili podle posledních zakončených umístění. Takže tak, máme tu nějaké nováčky, ale to si řekneme až po vylosování. Přišel bych k losování. Poprvé budeme losovat první koš, druhý koš, pak až bude následovat třetí koš, takže bych poprosil první koš. První koš do skupiny A. Španělsko. Tak, prosil bych. Poprosím další los z prvního koše do skupiny B. Portugalsko. Skupina B, Portugalsko. Opět výkonnostní koš. Jedna skupiny A. Německo. Poslední los z prvního koše do skupiny B. Argentina. Přejdeme ke koši číslo 2. Prosím, koš číslo 2 do skupiny A. Prosím další los do skupiny B. Anglie. Prosím další los do skupiny A. Itálie. Prosím, poslední los z druhého koše. Skupina B. To Turecko. Přejdeme k poslednímu koši, koši číslo 3. Poprosím do skupiny A, první los. Děkuji. Česká republika. Další nováček. Další los. Uruguay do skupiny B. Prosím další na skupiny A. Kolumbie. Prosím další na skupiny B. Rusko. Tak poslední jsou skupiny A.
energie. Tak poslední hlas do skupiny B. Brazílie. Takže bychom to shrnuli, skupina A, Španělsko, Německo, Francie, Itálie, Česká republika, nováček, letošní nováček, Zdeněk Kuřec, jsme zvědaví, nevíme co čekat. Potom dále Kolumbie, Belgie, velice, velice zajímavá skupina, určitě skupina silnější, skupina B. Ve skupině B máme Portugalsko, Argentínu, Anglii, Turecko, Uruguay, Rusko a Brazílii. Tímto bych poděkal své hostesce za vylosování. A jako vždy bych dodal, že losování proběhlo korektně, jako vždy, za přítomnosti tady Davida, notáře Davida Jonáše. A ještě před pozváním na závěrečný turnaj bych chtěl upozornit na náš nový pohár, který vlastně značí symboly mistrovství světa. Takže myslím si, že je velice zajímavý, tady můžete vidět. A dále bych ještě upozornil na letošní tombolu, která bude jako vždy probíhat. Takže pokud máte nějakou drobnost doma, tak ji přineste a podělte se s námi hodnotné ceny. Tímto bych to uzavřel. Chtěl bych vás pozvat na 29. listopadu do Baru Milá Tchýně. Na již 16. ročník. Určitě turnaj plný zábavy jako vždy. A doražte. Děkuji za pozornost. Naschledanou.